Aha, pardon. Děkujeme, Jakube. Tak my se nejdřív představíme. Moje jméno je Dagmar Štruncová, jsem povoláním farmaceut, teď jsem na mateřské dovolené. Se sestrou jsme se obě dvě dostali, jsme obě dvě 10 let vegetariánky jsme byli a teď jsme asi teď jsme přes 3 roky veganky. A důvody k tomu byly teda ze začátku především etické. Dobrý den, já jsem Radana Dymáčková, jsem povoláním doktorka, jsem onkolog a řekneme vám něco o veganství a zdravotních hlediscích, protože sice teda jsme se k tomu dostali jako z etického důvodu, ale určitě velká část lidí řeší to zdravotní hledisko. Takže. Ještě bychom se možná na začátek, za prvé, ta přednáška potom bude na webu Vegan Festu, takže kdyby někdo chtěl, tak se to pak dá najít. A druhá věc, ještě se zeptám jenom tak orientačně, kolik je tady veganů, ať víme, kam to máme cílit. Hodně, jo, dobrý. Kolik je tady neveganů? Hodně, jo, taky docela dost, dobrý. Děkujem. Tak, my se právě chceme za začátku věnovat teda rostlinné versus běžné, nazýváme to běžná, myslím tím maso obsahující klasickou stravu jako západoevropskou. Potom tam máme nějaké vybrané vědecké studie, stanoviska organizací a ke konci právě bychom se i zmínili něco o mléku, masu a živočišné výrobě obecně, protože i když ta přednáška je zaměřená na zdravotní hlediska, tak k veganství prostě neodmyslitelně patří i ta etická ekologická stránka. A vzhledem k tomu, že tady jsou teda někteří nevegani, tak třeba tam budou nějaké nové informace pro vás. Takže důvody veganství, jak už jsme říkali, jsou často, nebo většinou etické, zdravotní a v neposlední řadě i ekologické, nebo ekologické výhody toho veganství. A tady už se dostáváme k první části přednášky, je to rostlinná versus maso, běžná maso obsahující strava. Vlastně dotkneme se výhod rostlinné stravy a jejich nevýhod. Výhody rostlinné stravy jsou, když teda ty hlavní jsou etické a ekologické, ale nemenší část je zdravotní hledisko, kdy rostlinná strava v porovnání vlastně s běžnou maso obsahující a mléčnou nebo mléko obsahující stravou vychází prostě zdravotní výhody. Je to jak například úbytek váhy, vegani většinou samozřejmě nemusí to být 100%, ale mají sníženou hmotnost, takže i v rámci nějaké redukční diety, dalo by se říct, tak určitě ta rostlinná strava je velice výhodná. Je tam zvýšení energie, toho se hodně lidí bojí, nebo hodně často bývá i třeba nějaký komentář k tomu, že prostě takhle se můžou stravovat lidé, kteří nepíská to? Lidé, kteří třeba sedí za počítačem, že takový ti prostě klasici, já nevím, dělníci nebo prostě rukama pracující lidi, pro ně to prostě není, ty potřebují ten kus masa, ale toto vyvrací, jak tady byli minulý týden vegan fighters nebo prostě sportovci, kteří žijí na rostlinné stravě a naopak mají tu energii mnohem vyšší a vydávají mnohem lepší sportovní výkony. Takže je to výhoda i pro sportovce, i pro fyzicky pracující lidi. Je to dáno i tím, že je potřeba méně vlastně energie na trávení, že ta rostlinná strava je lehká, nezatěžuje tolik organismus, takže takové to, když si prostě lehnete nebo najíte, takže prostě chuť si jít lehnout a vytrávit, tak po té rostlinné stravě tady to úplně tak nebývá, je to prostě taková lehčí strava. A tím se dostáváme i k tomu, že je tam nižší výskyt chronických onemocnění způsobených vlastně stravou, způsobených tu nevhodnou stravou, protože obsahuje cholesterol, obsahuje prostě tuky, to k tomu se dostaneme. Potom tak bývá větší zátěž na cukrovku, vysoký krevní tlak při nevhodné stravě, takže odbourání tady toto. A v neméně dobrá výhoda té rostlinné stravě taky samozřejmě pestrost potravin obsahuje
vlastně objevování nových chutí, protože to maso a masné výrobky většinou ty chuťové buňky přece jenom trošku jako omráčí a už necítíme ty ostatní jemné chutě, takže vegani třeba mnohem víc prostě ochutnají pro člověka, co jí maso a sní něco veganského, tak mu to třeba přijde jalové, ale prostě vegan tím, že má ty chuťový buňky už takový jako naučený dobře, tak ty chutě prostě pozná lépe. A co je další, co bývá často, že zdravá strava je drahá, ale myslím si, já vzhledem k tomu, že tady většina z vás vegani jsou, takže to tomu tak prostě není. Je to samozřejmě, když člověk žije na takových těch prostě polotovarech nebo kupovaných věcech, tak možná ano, ale pokud si doma vaříte nebo pokud používáte ty základní suroviny, tak luštěnina drahá není, obiloviny taky ne, jo, zelenina, ovoce, to by stejně měl jíst každý, takže ta finanční úspora tam taky je. A v praxi má právě výhody zdravotní z hlediska toho, že obsahuje méně nasycených tuků, neobsahuje vůbec cholesterol, protože cholesterol vlastně je obsažen jenom v živočišných potravinách. My si ho tvoříme i sami, ale vlastně stravou ho dostáváme jenom přes živočišné potraviny, takže ty neobsahuje vůbec a je tam teda výhoda velká, že je bohatá na vlákninu. Vláknina má vlastně dvě takové hlavní funkce. Za prvé, že navazuje na sebe toxické látky, takže nevstřebává se nám tolik toxinů prostě do těla, vlastně zkvalitňuje to trávení, zkvalitňuje to trávení jako takový. Takže tohle jsou výhody toho, co obsahuje a i v poměru na kalorie, tam je mnohem více mikronutrientů, což jsou vitamíny, minerály, takže když si vezmete prostě, samozřejmě tam je trošičku problém s tím vitaminem B12, toho se dotkneme potom, to je asi takové velké téma vždycky pro vegany nebo nevegany, takže toho se dotkneme potom. A co se týče proteinů, tak taky se nepotvrdilo, že by byla nějak kvalitou nebo kvantitou na proteiny, na základní aminokyseliny prostě méně cenná. Takže, ale to probereme potom trošičku dál. Tak, tady na tom slajdu máme, na to si dát pozor, nebo na to si musí dát vegan pozor. My tedy máme spíš, jako myslíme si, že na obsah jako vitaminu, minerálů ve stravě si musí dát v podstatě pozor každý, i kdo jí běžnou masitou stravu a naopak ze zkušeností, co víme, že vegani i vegetariáni si většinou dávají větší pozor na to, co jí, takže problém nějaké jako s nějakým nedostatkem nějakých látek většinou nemývají, protože si to prostě hlídají a protože si ty informace zjišťují, tak tam, jak říkala sestra, tak hodně teda diskutovaný je vitamin B12. Ten se z těch rostlinných zdrojů nachází jenom ten obsahem sladkovodních řasách chlorela. A většina teda těch veganských společností doporučuje nějaké potravní doplňky. S tou B12 tam je to tak, že oni i v podstatě ten dobytek v dnešní době už dostává většinu B12 formou teda jako syntetickou, nedostává to přirozeně do těla. Je to dáno tím teda, že se vlastně nestravuje většina dobytka tam někde na pastvě a ta B12 ona vzniká jak u lidí, tak u těch zvířat, ona vzniká v tlustém střevě a dostává se, pak ty bakterie s tou B12 dostávají do půdy a vlastně tím, že se v dnešní době ta zelenina hodně omývá a všechno je jako dezinfikované, stříkané a 10x umyté, tak vlastně tím se nám už ta B12 zpátky do toho těla nedostává. Takže ta B12 bych řekla, že ani není problém jako veganů, spíš problém prostě jako moderní civilizace. A vlastně člověk, co jí maso, tak dostává tu B12 sice přes maso, ale většina těch zvířat taky dostane ve formě nějakého obohaceného krmiva. Takže tam to taky už vlastně ta přirozenost z toho vyprchala. Potom vápník, tam to potom budeme zmiňovat i v souvislosti s mlékem. Tam i ve veganské stravě jsou dostatečné zdroje nebo i hodně železo, bílkoviny. To, jak už jsme zmínili, tam v podstatě rostlinná strava je bohatá na bílkoviny, tam nebývá problém. Samozřejmě musí být vyvážená a musí se ty zdroje pečlivě kombinovat nebo nějak kombinovat, protože některé rostliny jsou bohaté na některé aminokyseliny, některé na jiné, takže tam při pestré stravě taky nebývá problém. A tady to Dčko, jod a selen, tak tam to platí obecně nejen pro vegany, záleží na tom, jak dochodí na slunce a tak dále.
Vlastně výhody ty rostlinné stravy, jak jsme říkali, jsou, že většina těch potravin, které my konzumujeme, nebo vegani konzumují, jsou zdravé a jsou v přírodním stavu a jsou plné živin. Ty živiny se z nich dostávají, to tělo z nich dostává mnohem líp. U běžné západové evropské stravy bývá problém v tom, že hodně lidí konzumuje nějaké zpracované, rafinované potraviny a vlastně ta nabídka těch zdravých potravin v dnešní době je veliká, ale na druhou stranu i veliká nabídka hodně jako nezdravých potravin, potravin, které nemají žádnou jako nutriční hodnotu, například, nevím, bílé pečivo, různé polotovary, sladkosti, uzeniny a jídlo, které obsahuje hodně emulgátorů, což třeba především u dětí je na to potřeba dát pozor, protože já nevím, některé sladkosti nebo některé věci obsahují látky, které děti by vůbec neměly. Takže tam potom vzniká takzvaný nutriční stres, to znamená, že to tělo musí vynakládat hodně energie na to trávení a hlavně nemá dostatek těch živin, i třeba z velkého obsahu jídla. A může to způsobovat jak únavu z nedostatku živin a také nutkavé chutě, protože to tělo si stále říká vlastně o ty látky, které mu v té potravě nepřišly. Tady tu nutriční podvýživu, to jsme jenom tady dali v podstatě z toho důvodu, že jako vegani jsme stále se nás někdo ptá, jak si zajistíme dostatek všech látek, jak si zajistíme to, že budeme zdraví. A myslím si, že právě, jak jsem říkala, vegani toto prostě řeší pořád. A vlastně v podstatě, aby dokázali odpovědět na ty otázky, aby jsme měli jako dobrý pocit z toho, že děláme všechno správně a že budeme zdraví, tak se dost často z veganů stávají pak nutriční odborníci nebo odborníci na výživu, protože prostě pořád musíte odpovídat, kde vezmete vápník, kde vezmete železo, kde vezmete B12, takže si myslím, že u veganů ta nutriční podvýživa až moc tak jako nehrozí, pokud vyloženě někdo teda fakt nekupuje ve zdravé výživě jenom pořád ty stejné polotovary. A jak tady máme ukázané některé věci, třeba například s tou B12, kde vlastně ty hladiny už třeba tady do té studie z USA, tak tam byly i v běžné populaci dost nízké, nebo u dost procent lidí nízké. Takže spíš je potřeba, aby si i lidi, co nechcou se stát veganem, nebo co chtějí konzumovat maso, dávali na to pozor, protože hlavně teda, co je zajímavé, že tady tu nutriční nebo podvýživu nebo nedostatek živin můžou mít, se třeba tím trpí obzvláště obézní lidé, kdyby člověk neřekl, že můžou mít něčeho jako nedostatek. Tady toto jenom rychle, toto je u dětí v České republice, tady bohužel počet dětí, to jsou děti s běžnou stravou, kde obezita i nadváha stoupá, tam vlastně se zjistilo, že třeba ty doporučené denní dávky těch bílkovin a dalších látek jsou nevhodné a děti v České republice třeba ten příjem cukru může být až třeba o 240% víc, než by byly jako doporučené dávky. A také je potřeba dávat si pozor na zvýšený příjem soli, protože třeba například ty uzeniny, šunka a další věci obsahují skrytou sůl, takže ani nejde o sůl, kterou solíte, ale spíš tu sůl, kterou jíte v těch všech dalších potravinách. A tam hlavně u dětí potom, tady už to vyloženě psali i třeba u batolat, že 3 až 4krát větší denní dávky, že se setkali, takže tam je potřeba se na to dávat taky pozor. To jen tak obecně. Tak a toto už se dostáváme zase do další části přednášky, jsou to vybrané vědecké studie, protože samozřejmě jsou jedna věc, co se zjistit, nebo co víme tak obecně, ale druhá věc je i to, že vlastně vědecky, protože veganská strava začíná být populární celkem v populaci, nejenom naší, ale i v západní Evropě, v Americe, takže samozřejmě i lékaři nebo i prostě odborníci na nějakou nutrici, tak se snaží toto nějakým způsobem teda zhodnotit, jestli opravdu ta veganská strava je dobrá, není dobrá a jaké jsou možnosti i třeba léčebné. Tady v první studii, to jsme tady dali, ta je taková veliká, je tam, studuje vlastně rostlinnou stravu, že může snižovat riziko rakoviny, obezity i kardiovaskulárních onemocnění. Je taková celkem komplexní ta studie.
věnovala se vlastně srovnávání rostlinných a živočišných proteinů a jejich vlivu na hladiny inzulinu a glukagonu. Inzulin je většinou spojovaný s cukrovkou, ale ta vlastně to jsou enzymy, které mají co dočinění prostě i na nitrobuněčné prostě úrovni v mnoha procesech lidského těla, takže v různých metabolických právě, což většinou tady ty onemocnění jsou. Vyšlo tam v této studii, že veganská strava může působit protektivně speciálně u některých druhů rakovin, jakoby i obecně u rakoviny, ale i speciálně u některých, což tam vycházelo prso, prostata, tlusté střevo a konečník. A naopak ta západní strava, nebo oni tam to nazývají západní, protože tam asi, že třeba na východě v Asii, tak se třeba neužívá tolik mléka, takže používali jako ten vzoreček spíš tu takovou tu klasickou, co u nás, prostě maso, mléko, tak ta je bohatá na živočišné tuky a naopak je vlastně zodpovědná za to, že některé typy rakovince velice vlastně dostávají do popularity, jo? Že tam opravdu se rozšiřují moc. Výsledky té studie byly právě takovéhle komplexní. V podstatě tam nebylo nic, co by vyšlo negativně. Vyšli tam, že při veganské stravě právě tím, že obsahuje méně tuků a více vlákniny, tak vede k úbytku váhy u lidí, co mají nadváhu, vede tím pádem ke snížení vysokého krevního tlaku, vede k úbytku cholesterolu, to je tím, že prostě opravdu ten cholesterol je jenom v živočišných bílkovinách, takže tím pádem se snižuje i riziko ischemické choroby, srdeční, kardiovaskulárních chorob a jejich komplikací. Potom snížení rizika u většiny typů rakoviny a zlepšení kontroly cukrovky. Takže tady toto jsou takové ty klasické prostě metabolické změny a klasické onemocnění naší populace. Takže to vyšlo opravdu pěkně tím, že se tam neusazuje tolik toxinů, tolik škodlivin i z těch ostatních přidatných těch, tak i žlučové kamíny, ledvinové kamíny, prostě záněty slepého střeva, všechno tam bylo nižší. A ještě, k čemu jsem se chtěla zastavit, je zpomalení růstu a dospívání u dětí. Tam to vypadá, že to je negativní, ale ono naopak vlastně, když tam srovnávali nějaký 50. 60. léta, od kdy vlastně teprve se začalo to maso i mlíko užívat v takové podobě, jako známe my, že opravdu moc, protože předtím ty lidi nekonzumovali maso denně, nepili mléko prostě, nebo neměli tolik mléčných produktů každý den, takže že vlastně miminka zdvojnásobovali svou porodní váhu v půl roce. Teďka je to, že je norma, že to zdvojnásobí ve 4 měsících. Tak je to dobře nebo špatně, to si asi odpovíme každý sám, že asi se to ne... Jo. Je tam vlastně i to, že ta kostra roste rychleji, není to prostě i to vlastně to předčasné dospívání, to znamená, že oni vlastně mají i víc hormonů, takže dřív mají dospívání a to může potom působit i chronický onemocnění třeba v dospělosti. Takže toto je spíš, i když to vyznívá tak jako negativně, tak je to spíš teda pozitivum. Ještě jsem něco chtěla říct k té studii, ale už jsem si nespomínám co. Tady je vyloženě sekce teda studií, které se zabývají onkologickými onemocněními, protože je to taky velké téma, navíc já jsem onkolog, takže samozřejmě toto zajímá hodně. A poukazují ty studie na nižší výskyt rakoviny u veganů, na nižší výskyt těch typů rakoviny, co jsem zmiňovala už předtím, ale jako obecně na nižší výskyt. Byla tam britská studie, kterou jsme našli vlastně 61 000 lidí, což je teda obrovská studie, kdy sledovali ty lidi po dobu skoro 15 let a byl tam teda nižší výskyt opravdu jak veganů, tak teda ale proti ostatním skupinám, hlavně prso a prostata. Tam jsem chtěla podotknout jenom právě to, že potom studie, které se zabývají třeba s rakovinou tlustého střeva konečníku, tak tam se hodně to je asi obecně známý, že se dává hodně do toho, že když konzumujete upravené maso a hlavně červené maso, takže tam to vychází potom více, takže to vegani jsou tímto nejsou nějak to.
Dobře. Tak a potom tady mám ještě dvě studie, které se zabývají vlastně změnou životního stylu a vlivem změny životního stylu na rakovinu jako takovou. To mě přišlo hodně zajímavé, tady ty studie, ke kterým jsme se dostali. První je na pacientech s rakovinou prostaty, kdy tam bylo zařazeno 180 mužů. Vlastně byly rozděleny do dvou ramen, jedno bylo kontrolní, že byly jenom ve sledování, jedno bylo experimentální, tam právě byl přechod na tu rostlinnou stravu, dostávali nějaký i k tomu doplňky stravy, pravidelně cvičili, to znamenalo nějaké procházky hodinu, půl hodiny denně a ještě tam měli teda stress management, takže takový celková změna jakoby toho životního stylu, ale plus ta rostlinná strava. No a vlastně všichni ti pacienti byli po dobu jednoho roku jenom sledovaní, že nedostávali žádnou onkologickou léčbu. Jo, byli nízký stádium toho onemocnění, kde si to může jako kdyby dovolit. Jo, je to jedna z možností. Takže a teďka se pojďme na ty výsledky, na ten další slide. Sledovalo se tam PSA. PSA je prostě takový antigen v těle, který u mužů vlastně roste s tím, když je tam, je to marker sledování rakoviny prostaty. Takže u té experimentální skupiny vyloženě klesal po dobu toho jednoho roku, u toho kontrolního tam stoupal, dokonce vlastně šest pacientů z té kontrolní skupiny muselo tu studii ukončit, protože se museli právě začít teda aktivně léčit. Takže toto byl jeden výsledek. A druhý výsledek byl, kdy oni potom sledovali, vlastně dali sérum nebo krev těch pacientů z té kontrolní skupiny a krev pacientů z té experimentální skupiny do buněčné linie vlastně rakovinných buněk, jako v laboratoři. A tady vidíte, jak moc bojovalo to tělo té kontrolní skupiny a jak moc bojovalo, nebo ta krev, a jak moc bojovala ta krev vlastně té experimentální skupiny na veganské stravě. Takže tam byl velký rozdíl, vlastně skoro 8x více bojovali ty proti těm rakovinným buňkám to experimentální rameno. Takže to je docela teda jako výrazný rozdíl. A druhá studie, ta je taky zajímavá, ta vlastně tam bylo teda jenom 38 pacientek, ale byla to v podstatě studie, která byly to pacientky s rakovinou prsu, s nadváhou až obezitou. A vlastně po dobu 14 dnů, což je teda hodně málo, 14 dnů, tak přišli na rostlinnou stravu. A sledovalo se v laboratoři, jak působí tady ta změna té stravy na rakovinné buňky. Tady toto jsou výsledky, já to trošičku vysvětlím, tady jsou vlastně tři sloupečky. To jsou tři různé buněčné linie rakoviny prsu v laboratoři, na kterých se to zkoumalo. Ty černé sloupečky, to jsou vlastně 100% jakoby, jak v přítomnosti, taky se tam kaplo, to jsem neřekla, taky se do těch buněčných linií dala vlastně krev před těch pacientech stejných. Před tou změnou a to pruhovaný je po té změně, jako kdyby po těch 14 dnech. Těch 100% znamená, že jak bojovali vlastně nebo jak rostly rychle ty buňky rakoviny v přítomnosti jejich séra, a po dvou týdnech, jenom dvou týdnech, tak už tam klesá vyloženě jako kdyby růst těch rakovinných buněk v laboratorně, jo? Což dva týdny si myslím, že je fakt malinko. A tady je druhá a tam se sledovalo to stejné vlastně, že jsou tam zase ty tři stejné linie. To černý jsou pacientky teda před tou změnou, to pruhované to jsou pacientky po té změně a tady se sledovalo jaký jako apoptóza, takže to znamená jako zabíjení vyloženě těch buněk tou krví. Takže jak moc aktivní v podstatě je ten imunitní systém té ženy. Jo? A jsou to opravdu ty stejné ženy vlastně před změnou, po změně. Takže toto jsou takové dvě studie, které nám přišly hodně zásadní nebo hodně poukazující na to, že ta zdravá strava nebo veganská strava oproti teda klasické konzumaci masa má teda velké výhody i zdravotní. Takže tím bych uzavřela tu sekci těch vybraných studií a předám zase slovo. Tady jenom v rychlosti se zmíníme, co říkají, aby to nevypadalo, že jste tak nějak vymysleli, co k tomu říkají velké organizace světové, které se zabývají výživou. My jsme vybrali tři zahraniční, těch vlastně v podstatě většina těch zahraničních
asociací se k veganství staví pozitivně, a to jak v období dospělosti, tak i v těhotenství, kojení, v dětství a dospívání. Nevidí v tom nějaký jako problém, pokud je ta strava nutričně vyvážená a dobře složená, samozřejmě. Tady potom je Česká společnost pro výživu, ta se k tomu staví tak zatím zdrženlivě. Jako u dospělých v pohodě, u dětí by úplně nedoporučovali. Jako kde, jak jako ty zdroje jejich, to na, jako nevíme přesně kde. Potom tady už teda přicházíme k masu, mléku a živočišné výrobě. To nevím, jestli úplně pro vegany, většina asi to bude znát. My jsme chtěli toto zmínit, protože, jak jsme říkali, tak i když toto je o zdravotních hlediscích, tak to veganství je o celkové filozofii, je to i o, především o těch zvířatech a i o té etické stránce a jak jsme si za poslední 3 roky veganství zjistili, tak i ty ekologické výhody nebo ty dopady té živočišné výroby jsou tak veliký, že v podstatě to netýká jenom veganů, ale jako nějaké separované skupiny, ale tady ta ekologie nebo tady ty věci, které se tohoto týkají, se týkají nás všech, nebo se možná budou čím dál tím víc týkat nás všech. Takže proto jsme to sem chtěli zahrnout, nějaké jako zajímavé čísla pro ty, kteří to třeba ještě nikdy neviděli, neslyšeli. Takže první z toho jsou zajímavá fakta o mléku, nebo proč se mu vyhnout. Je to právě, jak Dada říkala, za ty 3 roky, co jsme vegani, teďka nechápeme, že jsme byli 10 let vegetariáni a neviděli jsme tohle, že vlastně mléko nejenom jako z etických důvodů je horší než maso v podstatě, ale i teda je to vlastně něco, co není vůbec přirozené pro člověka, co prostě tím, že existuje taková reklama toho mléčného průmyslu, v podstatě všechny i zdravotní doporučení jsou, že mléčné výrobky by tam měly být, že jako prostě je důležité pro člověka, ale je to věc, která normálními savci je konzumována jenom mláďaty. My jsme jediný druh, který takhle přišel na to, že teda konzumujeme mléko v dospělosti a není to pro nás přirozené, i když samozřejmě za tu dobu, co to takhle je, tak si i to tělo na to nějakým způsobem navyklo. Je to vidět i právě tím, laktáza, to je vlastně enzym, který štěpí ten mléčný cukr laktózu a který se začíná tvořit už v těhotenství a není nějak jako geneticky předurčen, prostě tvoří se a ubytek enzymu dochází mezi 3. a 4. rokem, takže vlastně v době odstavování. Potom už část populace vůbec ten enzym nemá, vůbec vlastně tu laktázu nebo tu laktózu tím pádem neumí štěpit. Z toho jsou potom různé intolerance a tak. A vlastně liší se to podle etnika, to znamená tam, kde se mléko prostě konzumuje ve velkém, tak už si Evropané už se na to nějakým způsobem adaptovali. Je tam deficit toho enzymu jenom v 10 až 15%, ale třeba Asiaté nebo Černoši tam mají mnohem větší čísla. Jo, ale v podstatě není to ani tak, teda podle nás jako nic přirozeného. Navíc tam je faktor ten, že kravské mléko je odlišné od našeho lidského mléka, protože to telátko vyroste vlastně za první rok života, přibývá 0,7 až 0,8 kg za den. Člověk přibývá 0,02 kg za den, takže je to úplně jiná jako kvantita těch živin nebo těch vlastně to, co je v tom obsaženo. V tom kravském mléku obsahuje 3x více bílkovin, obsahuje 4x více vápníku a je to věc, která není prostě tělu přirozená a nad užívání tady těch surovin, i když jsou svým způsobem zdravé, tak prostě samozřejmě vede vždy i tak k nějakým dalším onemocněním. Může vést právě k nadměrnému růstu dřívější menstruaci, o tom jsem se zmiňovala už předtím, a zvýšenému tím pádem vlastně i zvýšenému riziku rakoviny v dospělosti, i zvýšenému riziku kardiovaskulárních chorob a i osteoporózy, to ještě zmíním, ale jenom jsem chtěla říct, že vlastně u těch dětí je to tak, že oni zaprvé můžou mít tím, že jsou častěji teda obézní, tak jak Dada už říkala v té nutriční podvýživě, tak když potom se u nich nastartuje taková jako metabolické změny, tak to není, že potom teda v pubertě zhubnou, ale prostě ty metabolické změny tam už nastartované jsou, vždycky ty děti už budou mít jako kdyby
nějaký základ k tomu, aby prostě v dospělosti tady těma chronickýma onemocněníma trpěli. Takže je to potřeba prostě, a toto opravdu začíná být velký problém právě u lidí nebo dětí konzumujících živočišní bílkoviny a hlavně mléko, protože mléko se nadužívá teda velice. A už se to chce i do škol, jako kdyby zadarmo, a tak to není úplně asi dobré. No, osteoporóza, to je velký, vždycky často se setkáváme s tím, vápník musíte nebo mlíko, protože osteoporóza, potom budete mít osteoporózu, ale tam jde o to, že veganská strava obsahuje vlastně, že je tam zjištěno, že je tam pozitivní vliv právě na osteoporózu, že ona obsahuje nižší množství takových vlastně aminokyselin obsahujících síru a vylučuje teda vápník vlastně močí. A tam jde o to, že když je nadužívání mléčných výrobků, tak i toho vápníku, a v podstatě to tělo dostává do nějaké acidobazické jako nerovnováhy, je to takzvané překyselení organismu. Ono to samozřejmě ten organismus nemůže zůstat překyselený, protože to by jako nefungovalo, ale musí na to mít nějaký zase další mechanismy, které to tělo dostává zase zpátky do té rovnováhy. A když pořád tomu tělu dáváte tady ty nutnosti, aby s tím bojovalo, tak z toho taky nevzniká nic dobrého. A naopak, když je jako více mléčných výrobků, tak může to mít vliv i na právě zvýšený riziko zlomenin. Takže není pravda úplně tak, jak se říká. Co je další zajímavý fakt o mléku, je to, že může obsahovat cizí látky, jsou na to normy, může obsahovat, hlavně se jedná o antibiotika, o leukocyty, a jsou normy jako povolené množství v syrovém mléku. Jsou to věci, které jsou jako kdyby stopové množství, takže se říká, že nejsou nějak zdraví škodlivé, ale zase když je zaprvé užíváte pořád, do toho těla jdou, tak to taky není úplně něco, co je zanedbatelné. Obsah mikroorganismů, to jsou nějaké normy na to, a somatických buněk, to jsou z velké části bílých krvinek, a to bývá právě ze zánětu vemen hlavně teda. Oni samozřejmě ty krávy, které mají velký zánět, tak na mléko jako nepoužijí, ale než to zjistí, tak asi to není úplně hned. Takže to se tam objevuje vlastně v tom, co potom pijete. Nebo pijí, ti, kteří nevím, kteří to pijí. A co je teda ještě, teďka jsem chtěla něco k tomu říct. Tak asi je to všecko. A etické důvody, to je taky velký, tento právě jsem říkala, že prostě to člověk vlastně ani nevidí nebo nechce vidět, a potom, když přejdete na veganství nebo prostě začnete se o to zajímat, tak zjišťujete, že ten mléčný průmysl je prostě mnohem horší než ten živočišný nebo než ten masný, protože takové ty kravičky, co běhají na pastvinách, to jsou většinou ty masné krávy a ne ty na mléko. A co tam je za velký teda faktor je, že telata jsou odebrána vlastně i hned po porodu do nějakých 24 hodin. Je tam velmi silné pouto mezi tím telátkem, tou krávou, takže to není asi nic příjemného. Co jsme se dívali, tak v podstatě i v biochovech, tak tam tady na to není úplně, jako nemusí to znamenat, že biomléko znamená, že to telátko tam je prostě s tou maminkou, to ne. Jo, tam jsou jiný parametry. A kráva je takhle, protože produkce mléka vlastně s tím od toho porodu pořád klesá, jak kvalita, tak vlastně kvantita, takže oni nemůžou pořád nechat teda tu krávu dojít a musí znovu oplodnit a znovu prostě mít to telátko. Takhle se to, ten cyklus opakuje 4x, 5x za její život, a potom, když už je teda úplně vyčerpaná, tak jde na porážku, protože už vlastně přestala teda dávat mléko. Takže po 4 až 5 letech je poražená. Na normální její délka života je 20 let, takže to je takový to. A teďka předám mikrofon zase o masu. Tak, já ještě jenom pár tady zajímavostí o masu. Tady je takové překvapivé zjištění, že savci cítí strach a trpí bolestí, stejně jako lidé, tak kdyby někdo nevěděl. Zkoumá se to. Dokonce třeba jsem zahledla jednu, že zkoušeli nějak prasátkům dát něco na hraní, protože zjistili, že oni se jako nudí, což asi, a z toho vzniká ten stres a navzájem si třeba nějak ubližují a jim vlastně přichází jako o to maso.
Což podle mě nuda jako je známka toho, že už jako to zvíře přemýšlí na nějaký jiný úrovni, než jako, že by to bylo chodící maso. Ale takže vlastně i ten důvod, proč jsme přestali, nebo se stali vegetariány, to u mě byl, že jsem si nějak uvědomila, že jako bych nesnědla asi psa. A pak jsem si řekla, že vlastně, když to prase se říká, že je chytřejší než pes, tak že vlastně asi nesním ani to prase. Takže jsem pak nějak už v těch prasátkách vždycky viděla ty pejsky a ty kočičky a tady ty zvířátka, jak by vlastně trpěli oni tady v těch podmínkách, jak by mě asi bylo, kdyby tam byl můj pes, jako tady v tom velkochovu. Pak ten stres, který předchází porážce, ten se hodně zkoumá, protože on ovlivňuje kvalitu toho masa. A takže vlastně pro ty velkochovatele je to jako z ekonomických důvodů věc, kterou jako zkoumají. Samozřejmě, protože oni samozřejmě ty zvířata nějakým způsobem tuší před tou porážkou, jako navzájem kolektivně se ovlivňují, takže oni jako tuší zřejmě, co jako by následovat. Takže tam ty stresové hormony a nějaký vyčerpání z té cesty a tak dále, takže vlastně i to maso, který dostáváme potom, nebo člověk dostává, tak potom tady všechny ty věci se odráží právě potom na tom zdraví. Ty zbytky antibiotik, tam vyloženě tady to je daný vyhláškou nebo zákonem, kolik nějaký mikroskopický množství antibiotik a různých jiných látek, které si používají k léčbě těch zvířat nebo k dokrmování, se můžou v tom asi vyskytovat, protože tam nejde tomu úplně zabránit. Samozřejmě jsou tam nějaké ochranné lhuty, ale jsou daný i Evropskou unii maximální množství, které tam můžou v tom asi být. Cholesterol už jsme zmiňovali, že ten je pouze v živočišných produktech. A potom další věc, ještě geneticky modifikované organismy. Někomu to nevadí, tomu, komu to vadí, tak si vlastně pokud je rostlinnou stravu, tak tam je nutnost ze zákona tu rostlinnou stravu označovat, pokud obsahuje geneticky modifikovaný organismus. Takže když si koupíte tofu, tak kdyby to bylo z geneticky modifikované soj, což většinou ve výrobcích pro běžnou, jako pro konzumaci lidmi nebývá, ale by to tam muselo být napsáno. Když sníte zvíře, které je převážně krmeno geneticky modifikovanou potravinou, jako kukuřici nebo sojou, tak to tam psáno už být nemusí. Jo? Samozřejmě nikdo neví, co to udělá potom s těmi zvířaty a potom po případě jako s vámi. Že? To jako se zjistí asi až časem. A živočišná výroba, to potom budeme mít dál, je jako jeden z velkých zdrojů znečištění vodních zdrojů. Především teda vlastně všechny ty léky a ty látky, které se dávají těm zvířatům, tak jako nějak tak nezmizí. Oni potom samozřejmě vylučí močí a tak dále. Takže ty jdou potom z části samozřejmě do vody nebo do půdy. Já bych jenom ještě doplnila. Já jsem si vzpomněla, co jsem chtěla říct, ale tam se to taky hodilo, že to, že tam vlastně jsou ty antibiotika, ty stopová množství, tak se zjišťuje, že možná to má i vliv na vlastně vznikající rezistenci na antibiotika, že to ovlivňuje vlastně tady toto. To, že ty stopové množství lidi užívají v mase. Tak a jenom. A ve vodě už teda aj. Tady máme takovou jenom podle Organizace pro výživu a zemědělství při OSN nějaká zajímavá čísla, které oni vydali v jejich zprávě. Kdo není vegan a nikdy to neslyšel, teda když jsem to poprvé viděla, jsem byla dost jako překvapená, jak až velká ta čísla jsou, že ta živočišná výroba zabere asi 30% suchozemského povrchu planety. A co je hodně zajímavé, že odpovídá za víc skleníkových plynů než doprava, což se z nějakého důvodu zřejmě jako asi finančního tlaku těch společností, co vyrábí maso nebo toho průmyslu masného, nějakým způsobem jako neříká, že vlastně ta doprava není prvním důvodem znečištění ovzduší a globálního oteplování. On totiž ten metan a ten oxid dusný, který ta zvířata produkují, má mnohem větší, několikanásobně větší potenciál způsobovat to globální oteplování. Tady ta voda, toto je průměrně, že na výrobu člověk spotřebuje asi 30 až 300 litrů vody, to asi záleží, to je velký rozmezí, to asi záleží na tom, jako které státy tam byly zahrnuty a zhruba asi 3 tisíce litrů se spotřebuje na výrobu průměrně jako denního jídla. Takže tam
to je obrovský jako nepoměr. Samozřejmě ta živočišná výroba je hlavním důvodem odlesňování, především v Jižní Americe, tam jak buď legálního nebo nelegálního, je to jak na pastviny pro zvířata, tak i na půdu, na které se pěstuje ta soja nebo další produkty, která ta zvířata potom konzumují. Potom kyselé deště a znečištění vodních zdrojů jsme nějak tak jako trošku zmiňovali. A vlastně samozřejmě tady to rozrůstání živočišné výroby má velký vliv na biodiverzitu, na rozmanitost těch jako rostlinných a živočišných druhů v přírodě. Tady jenom tak... Taky zajímavosti, že od roku 1960 vzrostla spotřeba celosvětově masa 15x. V roce 2014 to bylo 300 milionů tun. A teďka průměrně, jak bylo to průměrně 20 kg na osobu, teďka je to 43, ale je to celosvětově. Takže Evropan má, tam vychází asi 80 až 100 kg masa ročně. Američani teda ti jsou samozřejmě první, tak ti tam mají ještě víc. My jsme si to počítali vlastně, že za tu dobu toho vegetariánství už jsem jako na jednoho člověka ušetřila třeba tunu masa. Jako, takže ono to jako má smysl, jeden člověk může něco udělat s tím. A to tady s tou půdou, už jsem o tom mluvila. Tam ta veganská strava samozřejmě, protože lidé konzumují ty přírodní věci, konzumují ty potraviny přímo, tak je tam menší nárok jak na půdu, tak na vodu. Ta živočišná výroba spotřebuje hodně půdy na krmiva a tím pádem je dost neefektivní. Jako ve vztahu potřeby jako půdy a ve vztahu vzniklých kalorií i vzniklých vlastně jako kdyby té potravy. Vegan potřebuje až 5x míň půdy ve srovnání s člověkem vlastně na běžné masité a mléčné stravě. Což samozřejmě je zajímavý z toho hlediska, že jak nás přibývá, tak už se sem pomalu přestáváme, jako, už se sem možná za chvilku nevejdeme a jestli budeme vlastně chtít všichni jíst maso a nějak se třeba potom navzájem jako pozabíjet, aby jsme se sem vyšli, anebo jestli třeba přejdeme na veganskou stravu, to je potom jako vlastně otázka do budoucnosti, třeba v roce 2050, kdy oni předpovídají, že se ta spotřeba toho masa zdvojnásobí, tak to už asi by těžko někde šlo. Jo, a tady na jedno kilo masa, že se spotřebuje 20 000 litrů vody, teda to se tady počítá teda hlavně u hovězího, což je teda jako kdyby fakt dost. No a tady máme teda pár bodů k zamyšlení, tak na závěr takový jako slide jenom jako k zamyšlení, co jsme tím vlastně chtěli říct. V podstatě tady za prvé tedy myslím, nechceme nikoho jako přemlouvat nebo nutit, aby se stal veganem. My jsme si tu cestu teda zvolili, myslím si, že třeba pro nás je jako nejlepší. Každopádně si myslím, že každý, kdo chce jíst nebo dělat to, co dělá, by si o tom měl zjistit co nejvíc informací, protože jako masný a mléčný průmysl nebo obecně ty informace jsou prostě zkreslené. Hodně lidí neví vůbec, co stojí za tím, když si koupí maso, když si koupí šunku. Jaké to má jako celkové dopady jak na jeho zdraví, tak na tu ekologii, na ty zvířata. Takže bychom byli rádi, kdyby si každý třeba, my tam máme na konci potom ještě jako na posledním slajdu nějaké odkazy, třeba které nás jako zaujaly nebo kde jsou zajímavé informace, tak se třeba tomu místo televize jeden večer věnovat a podívat se, jaké jsou ty dopady a jaké jsou ty důvody. A pak se vlastně teprve můžete svobodně rozhodnout, jestli... Jak to teda budete dělat? Protože až když máte ty informace pravdivé, tak můžete se jako dobře a svobodně rozhodnout, co uděláte. A tady ten bod ještě jeden řeknu. Jo. Ono se totiž říká, že člověk jako je masožravec nebo všežravec a tomu tam jsou ty různý argumenty, ono spíš nakonec se zjistilo, že se člověk víc podobá jak stavbou zubů, trávicího traktu a všem spíš býložravcům, proto mu možná to maso potom ve větší míře tak škodí, ale samozřejmě z evolučního hlediska to maso bylo hodně důležitý, jak už z hlediska nějakých vývoje, nějakých jako v pravěku nějaké tlupy, lovení, pak té domestifikace a tak dále. Bylo to určitě evolučně důležitý, ale evoluce znamená změnu. A myslím si, že v době, kdy už máme čerstvé ovoce i v zemích, kde třeba přímo neroste nebo kde je větší zima, špatné podmínky, a kdy vlastně to, co teď probíhá, jako není lov zvířete ani nějaké jako nějaká jako vyloženě přirozená věc, tak si myslím, že možná je čas přemýšlet, jako kdyby, jak se evolučně posunout dál
A to je tak asi všechno, než si předám slovo. A co je ještě tak stran toho zdraví, tak samozřejmě, že konzumace toho masa je příliš teda vysoká a zdraví škodlivá, takže když už ne přechod na veganství, tak aspoň teda nějaké snížení toho té konzumace. A že to má teda nejenom těžké dopady na zdraví, ale i těžké dopady na životní prostředí. A tam, jak Dodov říkala, že se očekává zdvojnásobení celosvětové produkce masa vlastně v roce 2050. To z toho důvodu, že rozvojové země taky budou chtít prostě víc masa, víc mléčných produktů, tam, kde to není zvykem doteď. Takže by se to mělo takhle zdvojnásobit a to si už asi nedovedeme představit i stran jako toho množství té země, které je k tomu potřeba a teda i v číslech těch mrtvých zvířat. A otázka teda nakonec, jestli je to vlastně nutnost jako jíst maso a mléko, nebo jestli je to jenom prostě zvyk. Tak tím bychom asi poděkovali za pozornost a otvíráme debatu. Takže jestli máte někdo nějakou otázku, tak prosím. Ano? Nevím, jestli budu slyšet všude. Musíme to zopakovat. Dobrá. Díky za přednášku, super. Samozřejmě jsem představila hodně i víc, protože to je strašně zajímavé a málo kdo o tom vůbec mluví. Strašně fajn byla čas taky opakovaná o té realitě chování zvířat. Ale mám jenom vzpomínku k tomu jednom z prvních slajdů, kde byly uvedené živiny ve veganské dietě a konkrétně ke chlorele, protože se zjistilo už několikrát, že byly provedeny tato studie, že B12, které je obsaženo chlorely, je vlastně neaktivní analog, který zkresluje sice hladinu B12 a v krevních rozborech to vypadá OK, ale pak se zjistí, že hormon stejně roste. Takže ta chlorela, jako to doporučovaný prostředek suplement pro vegany, ona pořád koluje po internetu, ale přitom není to dobrý zdroj, není to biologický. Tak jestli můžete třeba ještě zverifikovat po své straně a přednášku to odstranit, myslím si, že to zavádějící. Já jsem tady měla na to přednášku do 12 před dvěma lety a docela to prostě jsem hodně čekla. Kde když to je hodně zavádějící, co se vydávalo, protože když se spirulinou a chlorelou dostávají se tam do problému. Možná to ještě někdo potvrdí tak samozřejmě. Jo, tak já to zopakuju, protože aby to bylo slyšet, takže tady máme připomínku k B12. My moc děkujeme, protože jsme to chtěli zmínit, ale zapomněli jsme na to. Takže moc děkujeme. Jako zdroj B12, že máme uvedenou chlorelu, sladkovodní řasu. Tam právě, jak říkala tady paní, tak tam je vlastně to takový kontroverzní. Ta chlorela hodně veganů ji bere jako zdroj B12. A jak jsme říkali, většina teda těch společností pro výživu doporučuje tu suplementaci buď potravníma doplňkama nebo obohacenýma potravinama. Tam v té chloreře, jak tady zaznělo od paní, tak je vlastně hodně antinutričních látek a navíc ještě k tomu ta B12 je v nějaké jiné formě než v té aktivní formě, takže se i jako hůř vstřebává a i tam teda jsou látky, které jako zabraňují vstřebávání toho té B12. My jsme si o tom něco zjišťovali, našli jsme jako kdyby stanovisko obou stran. Zatím jako úplně, že bychom se rozhodli takhle pro to, paní říká, že měla tady přednášku B12, tak zřejmě jako si o tom ví víc, než my jsme se jako dozvěděli. My jsme zatím taky nějak tak v podstatě používali ty suplementy a teď jsme se teda chtěli zase vyzkoušet tu chlorelu, jako sami na sobě právě, protože ty studie nebo ty názory jsme našli jako kdyby na obou stranách, takže jsme si říkali, aby jsme právě věděli, že to zkusíme na sobě a uvidíme. Ale je pravda, že jako třeba těhotenství, koní, všechno je určitě lepší jako i tou jistotou těch suplementů. Tak já chci jenom doplnit, že vám teda k tomu dodat údaje, protože to mám dobře naštudovaný, co jste tvorili. A je tam problém v tom, že právě třeba se na všech těch studiích bývá měřená hladina B12, ale nebývá tam měřen homocystein, anebo holotranskobalamin. A tím pádem se to chová v té krvi, jako by to byla B12, ale ve výsledku to tam není. A vlastně vás to máte v tom smyslu, že v krvi to vypadá, že máte dostatek, ale v praxi dostatek nemá. Takže tam je potřeba vyloženě chlorelu opravdu
jako nikdy nepoužívat jako zdroj betanastky, může člověk brát zvlášť, jakože suplement plus chlorelu, ale měl by tam být i odstup. Nemůžete sníst suplement a vedle toho chlorelu, protože ty neaktivní chlory vám můžou úplně zablokovat střevávání klasické betanastky. Jo, tak to je asi... Jo, nebo tak to zopakuju. Tak já se to pokusím zopakovat. Tam byla taková dodatek k té B12 ještě, že chlorela, že slečna to má nastudovaný hodně, takže chlorela neobsahuje vlastně aktivní B12 a že když jsou ty studie, které kolují po internetu s chlorelou, takže tam vlastně měří jenom B12 celkovou, neměří tam ty formy homocystein, transkobalamin a podobně, které vlastně určují vlastně v krvi to, jestli té B12 je dostatek, takže že jsou ty studie zavádějící a že by se chlorela naopak neměla užívat zároveň třeba ze suplementací B12, protože může zhoršit jeho vstřebávání. Doufám, že jsem to obsáhla všecko. Jo. Akorát můžou být chlorely, které se trošičku té aktivní B12 objeví, ale studie, které na nich byly udělané, tak se zjistilo, že to nestačí. Jo? Takže aby zase nebylo zavádějící, protože tam je spory. Když je voda špinavá a jsou tam bakterie, tak se dostane i do některých chlorel trošku B12. Jo, takže ještě doplnění jedno, že ještě určité druhy chlorely můžou obsahovat i aktivní B12, ale i tak je to nedostatečné množství, protože je to brané vlastně z vody a není to. Takže i tak, i ty, které obsahují tu aktivní B12, tak to je nedostatečný. Tak, tady další dotaz. To jste doplnění. Tak já si mám obecní informace a znám lékařku, která se tím velmi zabývá a prostě její články a studie to vidí jako jinak, takže... Protože tu chlorelu vidí pozitivně. Ano. Jo. Určitě tu chlorelu. Právě můžu i rozeslat, kdyby jo, třeba to měl zájem, anebo je určitě možnost i se jako s ním posunout. Jo, tak tady ještě jiný názor. Slečna říkala, že zná zase doktorku, která dělá studie, má to vyzkoušený a je s tou chlorelou jako spokojená. Já si myslím, že tam taky ještě i záleží třeba u té chlorely, jako jaká je ta chlorela. A ta sladkovodní řasa, jestli je to nějaká věc jako levnější, nebo jako ona se může natáhat i plno jako dalších věcí, ta chlorela. Takže ono i tady třeba u těch vodních řas, tady těch věcí, samozřejmě záleží taky asi, jako kdo je ten výrobce a tak. Jako, ale za nás musím říct, že my jsme jako našli obě dvě ty strany a vlastně neuměli jsme se nějak úplně rozhodnout, protože byly to i argumenty jako vědecké, na základě kterých jedna strana říkala to, jedna to. Takže my jsme si říkali, že to prostě zkusíme na sobě a pak uvidíme. No. Změříme krev a uvidíme. Já jsem onkolog a pracuji na Masarykově onkologickém ústavu v Brně. Jenom dotaz, kde pracuju. Ještě nějaký dotaz? Já se chci zeptat, já jsem přišel úplně na začátku té přednášky, ale možná jste už zmiňovali, co se týče vstřebávání těch živin z té rostlinné stravy. Jste říkali, že vlastně jsme dáme všechno, pokud chápu dobře, pokud člověk dobře zkombinuje. Mě zajímalo, jak s tím vstřebávání těch, protože také bylo nastíněno, někdy to jsou nějaký antinutrienty těch, Tady byl dotaz obecně na to vstřebávání těch živin, který pan říkal, že tady je prostě problém v té veganské stravě, že může být vstřebáváním živin, že ta veganská strava může obsahovat některé jako antinutriční látky, které zabraňují právě vstřebávání těch živin. Zmiňovala tady věc, která je třeba, že v špenátu je hodně železa. Obecně to železo se vstřebává v kyselém prostředí lépe, takže se k tomu doporučuji něco kyselého, citrusy,
především jako citrusy nebo něco takového, protože on se vstřebává teda v kyselém prostředí. Potom, jestli můžeme zmínit něco dalšího, třeba u ořichů a u některých semínek se třeba těch antinutričních látek, který zbavuje, který zmiňoval Pavel Houdek na té přednášce minulou sobotu, že třeba se to dá, tím, dá zbavit třeba namáčením a pak jako kdyby vylitím té vody. My jsme, prosím, jo, třeba namočit přes nos, my to tak děláme, když si děláme nějakou snídaňovou kaši, že si namočíme semínka, ořichy přes noc a potom tu vodu ráno vylijeme, že, tam, že se těch, těch nějakých těch látek dá jako kdyby tím zbavit. Ale jako obecně, co bychom ještě mohli zmínit, napadá ti něco? My jsme třeba tady do té výživy úplně nezabíhali, protože to tady vlastně byla ta sobotní přednáška. Přednáška, jak jsem říkala, Pavel Houdek, který měl vlastně, on i tam má, i tam zmiňoval nějaký e-book, který má na svých stránkách. My to potom tady v těch odkazech na závěr, to už možná tady jsou takhle odkazy, my jsme to rozdělili, kdyby někdo se chtěl dál o to zajímat, tak vlastně internetový odkazy, dobrý jsou videa, jestli by tady slečnu zajímaly ty studie, tak ten, tady tahle ta jo, ne, ten, to vymýcení nejčastějších příčin smrti, tady ta druhá, tady to druhý video, to je taková celkem vtipná hodinová přednáška a jsou tam zmíněny právě některé studie, které my jsme tady zmínili s tou prostatou a s tím, tady ty grafy, tak to on tam zrovna měl, takže to je taková fakt jako pěkná vtipná přednáška asi na hodinu, kde je víc těch vědeckých studií a ona na těch svých stránkách Nutrition Facts má jako kdyby víc tady těch studií. Takže a potom vlastně i dobrá třeba knížka je Vegan v kondici, to máme tam, to je ta poslední, poslední odkaz, tak tam taky určitě najdete plno informací, a nebo potom třetí odkaz, ten internetový veganka.cz a e-book veganství prakticky, protože ten autor je asi 18 let veganem a taky sportovec, takže tam určitě najdete taky plno informací, pokud budete chtít jako. On tady měl i v sobotu přednášku, takže tady bude určitě i na webu a tam se to právě věnovalo té výživě víc, proto my jsme ani do toho jako tak úplně nezabíhali, protože jsme už na to neměli ani kapacitu jako časovou a prostorovou, jsme to pojeli trošku z jiné strany. Ano. Já bych chtěla všem říct, viděl jsem, že se to někteří fotili, tak všechny ty přednášky, které tady byly zmíněny, ta objevná se, tak ta odpovědná budou, jak už jsou, víte, jak už jsou na YouTube kanál Veganistů a budu vám samozřejmě ti vidět všechny tyhle ty odkazy, které tam v tom zpracování najdete. Jenom zopakuju, že bude všecko na Veganfestu elektronicky, tady ty přednášky, jak naše, tak ty ostatní, které tady byly zmiňovány. Takže i s těma odkazama a všecko tam bude ve formě videí. Já bych se možná chtěla opýtat, jako ti ještě trošku k výživě možná, ale jaký máte názor na konzumaci sojových produktů, protože jako velakrát se vzpomíná, že právě nadměrná konzumace může neskôr vést nějakým zdravotním problémům, alebo možná v neplodnosti u žena. A či máte jakože na to reálný názor, že to může v budoucnosti škodit, alebo samozřejmě, že nadměrně, ale i v takých normálních množstvách, či to má víc negativních účinků, alebo či jsou to v podstatě, či to v podstatě nie je pravda. Já to zopakuju. Je tady dotaz na to, jaký máme názor na sojové produkty, nebo jestli jejich nadměrná konzumace, nebo prostě i běžná konzumace může mít nějaký negativní dopad na zdraví, na plodnost a na takovéhle věci. Já si myslím, že tak soja jako taková zdravá je a samozřejmě nemělo by to spadnout do toho, že prostě sojové produkty budou jako pětkrát denně na talíři, to asi ne, a to potom určitě tam jako to nadměrné užívání nějakým způsobem asi škodit i může, ale při běžné konzumaci si myslím, že by tam neměl být problém. Jo, že naopak i ty studie, co takhle vychází, tak prostě tam je to měřeno i třeba ta první studie, ta byla vyloženě jako poměr živočišní bílkoviny a sojové bílkoviny. Jo, takže to si myslím, nevím, jestli to chceš nějak doplnit. No, já si taky myslím, v podstatě to stejný, že nadměrná konzumace všeho asi může k něčemu jako vést, takže my jsme to tady nestudovali úplně jako detailně, ale to, co jsme viděli ty studie, tak jako vycházelo to v podstatě jako dobře. Tam asi je problém, že někdo vegan nebo vegetarián a prostě jí tu soju fakt jako
není nic jiného, a i ty polotovary, které jsou často dělané ze soji, jako v různých formách, ale jako běžně soja určitě, jestli by bylo špatně tu soju vyřadit, protože ona je výborným zdrojem těch aminokyselin, takže zase je škoda, že někdo právě tady jako z tohoto důvodu, že se toho bojí, to vyřadí, protože ona je fakt jako důležitá pro tu veganskou stravu. Takže, ale určitě ne, jako, nepřehánět to, no. No. Když jsem měl nejlepší chtěli do 12 a chtěl jsem se spýtat na názor, že vlastně je získávání z energie, takže či je to nějak schodná cesta, ale je všichni o tom myslíte? Z energetických nápojů? Jo. Potom je tak do 12 až nevím, nadbytočný počet, ale mám nadbytočný náklad, že ať už se to měli, to nějak obsazuje No, jste se ptala, jestli teda na náš názor na získávání vitaminu B12 energetických nápojů, protože tam je obsažená, a že jsi slyšela teda, že tam je ve vysokém množství nebo až nadměrné množství, a jestli je tam obsažená ve správné formě. Tak jestli je tam obsažená ve správné formě, nebo jestli tam, já jsem to teda jako nikdy nesledovala, to nepiju, tak já nevím, ale jako těch potravin, které jsou obohacené o B12, je hodně. Jako určitě obohacené potraviny jsou zdrojem B12, ale většinou teda vegani využívají jako spíš obohacený mlíka, obohacený, já nevím, tofu nebo nějaký takový ty polotovary, jako které můžou být většinou teda jako rostlinný mlíka, že se obohacují o B12. Ale jako jestli v těch energetických nápojích je ta B12 vstřebatelná, to fakt nevím, jako. Ale obohacené potraviny obecně můžou být jako zdrojem vitaminu B12, ale je tam problém asi u toho, že si to musíte jako víc počítat, protože každá ta potravina i bývá obohacený tím mlíka třeba o vápník nebo o další věci, které jsou potřebné třeba pro vegany, ale samozřejmě to potřeba se podívat, každá firma to asi obohacuje jako jiným tím poměrem. Bych tomu ještě doplnila, že bych teda to sama určitě nevolila jako cestu, protože energetický nápoj jako sám o sobě už jako není úplně ideální jako konzumovat určitě nějak pravidelně, to je fakt takový jako jednou za čas možná, ale takže určitě bych to nevolila jako cestu B12, ani kdyby tam byla obsažena v denní, doporučené denní dávce dostatečně. Můžete zeptat, jaký máte názor na konzumaci hmyzu, třeba konkrétně hovnicu nebo tedy otázka na konzumaci hmyzu chovných cvrčků a podobně. Já teda osobně, pro mě je hmyz taky jako zvíře, takže já teda jako asi... A ty přesto vy nemáte teda mít jako pouzůstat, kde je ta hranice mezi... Tak je to živý tvor, no, nevím. Je tady otázka i přesto, že nemá centrální nervovou soustavu, no, tak kde je ta hranice. Tak asi je to lepší, než zabíjet ty zvířata s tou centrální nervovou soustavou, jako to určitě, jako pokud by někdo chtěl jíst jako kdyby maso vypěstovaný v laboratoři, nebo chtěl jíst jako červy, tak asi je to furt lepší, asi je to pořád lepší varianta, než zabíjet ty zvířata myslící a cítící. To určitě, jako. Ale já třeba jsem jako kdyby s veganskou stravou spokojená, já si třeba jako kobylku nebo červíka jako nedám, ale jako určitě to bude jako lepší, než si dát jako prasátko nebo kravičku, to je jako každopádně. Potom bych se mohla ještě opět jako sestavět jako konzumací medu jako z etického a ze zdravotného hlediska. Ještě zopakuju otázku, jak se stavíme ke konzumaci medu z etického i zdravotního hlediska. My na to máme takový asi... Takhle, myslím si, že med nepotřebujeme, takže proč bych ho jedla? Nepřijde mě to nic asi úplně zdravýho, nebo jako co bych potřebovala, co by nešlo nahradit jinak, nebo že by tam byly nějaké vyloženě prostě věci, které bych, a dá se ten med nahradit třeba nějakým květovým, takže já za mě med ne a nedokážu říct, přijde mě to nepřirozený, že se těm včelám dávají vlastně, že sebere se jim med, dá se jim cukr, zase na druhou stranu včelaři říkají, oni se tam mají dobře, vrací se tam. Divoký včely se tak dobře nemají, takže jako neumím si na to utvořit asi úplně názor, jestli ty včelky nějak trpí nebo ne. Zase na druhou stranu je pravda, že teďka i dost včelařů bojuje s nějakými epidemiemi prostě nemocí,
tak asi ta esence těch nemocí tam taky jako hraje nějakou roli, že jo, že ty včely, kdyby byly spokojený, tak by nemuseli být nemocný. Takže jako za mě ne, ale jako vidím to jako věc, která je taková, jako když to má někdo od domácího prostě nebo od včelaře třeba z rodiny, kdo prostě ví, že se ty včelky fakt stará hezky, tak jako nejsem vyloženě, jako, že bych byla radikálně proti, ale asi tam nevidím důvod, proč to podporovat. No. Ale jestli to tak stačí. Já jenom ještě trochu doplním k tomu medu. Já právě, že mám včelaře v rodině a popravdě neřekl bych, že se mají dobře, protože už jenom se základu ten med a celkově ten roj a se tomu říká. Totiž ty včely si vytváří všechno, co potřebují a jsou i další látky jako propolis a tak. A tady je základní problém to, že ten včelař na to kouká jako že na to, že jim prostě musí vzít všechny med a čím víc medu jim sebere, to je lepší, jenže když jim sebere ten med, tak jim sebere ty léčivé látky a proto jsou nemocní. A to je úplně všechno špatně, dá se jim nějaká cukrová voda, můžete se včelačit. Česká včelařská komora, nevím, jak se tomu říká, spíš přikazuje používat antibiotika, všechno je špatně. I popravdě, jak se k ním chová, co mi to přijde špatný. Tady je doplnění o včelařském, nevím, jestli to nazvat průmysl, že tady pán má v rodině včelaře a že mu to nepřijde hezký, že mu přijde právě, že jako kdyby těm včelám sebere to, co mají, to, co si vytvoří, že oni si vytvoří ten med, vytvoří si propolis, vytvoří si vlastně ty léčivé svoje látky a vlastně včelař jim to všecko vezme, čím víc, tím líp a dá jim místo toho cukrovou vodu a naopak, že se teďka doporučuje třeba i přidávat antibiotika těm včelám, aby nebyli nemocný, takže že i toto není dobře. Takže toto je taky doplnění. No, tak já to asi tak jako kdyby vnímám taky, ale jo. Určitě je to k tomu zamyšlení. Ano? Já jenom ještě, že je potřeba vnímat i tady tu druhou stránku, že vlastně v podstatě většina produkce rostlin stravy je taky naprosto nepřirozená. Jo, většina nám dostupný půda je čím dál vyčerpaná a je potřeba dodávat tuny chemických látek, nehledě na to třeba hydroponické pěstování rajče ve Španělsku a podobně, takže i tohle je zase problém. Půda je vykořisťovaná a nepřirozený přirozený taky není. Tady ještě takové doplnění, že z druhé stránky vlastně, že rostlivá strava taky není jako přirozená, že v podstatě ta půda je vyčerpaná, že už neobsahuje tolik živin, že vlastně jsou ty rajčata, že jsou pěstovány ve Španělsku vlastně v těch umělých, ani ne v půdě a že to vlastně tady z té druhé stránky je jako taky špatně. Řekla jsem to, jo. Tak já bych k tomu jenom řekla asi, že to je pravda. My se jako ideálně, aby každý měl zahrádku a prostě pěstoval si to sám, což v dnešní době velkoměst je asi jako nereálný. My se snažíme, máme na zahradě něco, ale jako jasný, že ne každý to má, celé to nedaří, no, ale ne každý má prostě ty možnosti. Ale jde o to, že vlastně ta půda je, jako z velké části to byly právě ty čísla předtím, že z velké části je vykořisťovaná hlavně těma vlastně polema, kde se pěstuje soja, kukuřice pro ten masný průmysl, že to je ta velká část. Kdyby se pěstovala vlastně půda, nebo kdyby se půda byla jenom pro tu rostlinnou stravu a nemuseli se krmit tuny prostě zvířat ve velkochovech, tak by nebyla tak vyčerpaná a vlastně nebylo by jí tolik potřeba. Takže potom by šlo aj asi nepoužívat tolik hnojiv, nepoužívat prostě, protože by ta půda měla nějaké živiny. Takže myslím si, že určitě to je jako špatně a každý zná to, že když si koupí jako v zimě jahody, že asi nebudou chutnat úplně dobře, ale prostě přijde mi lepší, jako, když jim rostlinnou stravu, tak se na tom podílím, na tom vykořisťování té půdy, ale když k tomu jim ještě živočišnou, tak se na tom podílím o hodně víc. Můžu ještě k tomu, na zahrádku, to je další obrovský dilema, poněvadž tam je spousta hmyzu, který to se snaží nám zničit. Slimáci, jako odnášet je prostě někde bokem, to moc nefunguje. Aspoň z mého pohledu já zahrádku mám taky. Je to prostě dilema, jestli toho slimáka mám
přímo prostě zavadit. Nebo možný zavadit. Ale z nich narodí se další stovky a tisíce. To je to peklo prostě. A ještě pak, když jej nemám a koupím si to odpůjde, tak tam se tohle kilování řeší zase plošně těma postříkama. Takže to je prostě okolo sterilní prostředí. To je tam lán, kukuřice, řepky. Ještě zkusím zopakovat, že vlastně, co se týče té zahrádky, že to je taky další problém, že má taky pán sám zahrádku a že prostě vlastně se tam řeší dilema, že tam je plno hmyzu, který napadá ty rostliny a chce se tam přiživit a že vlastně je dilema, jako jestli toho slimáka zavraždit nebo ho odnést někam, což nefunguje. Takže tady ten pohled a že... A že s těma polama... Že se to řeší postříkama vlastně v té velkovýrobě, kdo nemá tu zahrádku a i ty rostliny vlastně kupovaný, takže tam jsou velkopostříky, což zamezí vlastně přístupu toho mizu nebo je to zabije. A je to vlastně sterilní prostředí, což je taky jako problém do budoucna. Tak jestli chceš odpovědět nebo... No, my asi zahrádku řešíme tak, že teda ty slimáky odnášíme. Samozřejmě snažíme se tam jako ne k zahrádku vedle, ale někam, kde prostě jako někam, kde to prostě smysl má, ale jako jo, když třeba kypříme půdu nebo něco, dáváme pozor na žížaly, samozřejmě, že prostě asi tam problém v tom taky je, že prostě občas se to nevyvede, ale snažíme se. A co se týče toho celo plošního, to právě máme taky s tím problém, protože samozřejmě tam se ztrácí ty živiny i jako zaprvé je to prostě špatně, že jo, že ta půda opravdu potom je vyčerpaná a za druhé ta rostlinná strava je mnohem plnohodnotnější, když si to vypěstuju na té zahrádce, která postříkaná není a ta půda má nějaký živiny, než když si ji koupím v obchodě a je to tam prostě sterilní prostředí. To je jasný, že tam jsme úplně diametrálně jako rozdílně i stran těch živin, takže to problém je. Ale... No takhle, já nebo ještě bych tomu řekla, jo, ten zapomněl, že my se, jako samozřejmě toto je problém i do budoucna, jako tady ty věci, které jako my taky už o nich přemýšlíme, ale a z globálního hlediska si myslím, že teda, jako kdyby nejdřív bychom teda měli začít s těma velikýma zvířatama, jako jak, aby ty netrpěly, a pak asi, až budeme mít dostatek té půdy, dostatek prostoru, a dostatek kvalitní potravy, tak se budeme soustředit třeba i na ty jako kdyby menší. Určitě je to taky jako otázka do budoucna, jako kam se to lidstvo posune. Já doufám, že právě ten vývoj půjde tím, že si třeba, že ta evoluce půjde tím směrem, ne že se tady pozabíjíme, aby jsme se jako sem vešli, ale že, jak jsem již říkala, ale že prostě půjdeme tady nějakou tu etickou cestou a i to lidstvo se jako samo duchovně zase posune o tu úroveň výš, protože o tom i třeba vlastně to veganství je, že se snažíte neubližovat jiným tvorům, že se snažíte něco změnit, že se snažíte někam posunout a že se snažíte vidět svět jako jinýma očima, než jste ho doteď viděli a trošku se taky vymanit z té masáže těch médií a tady těch jako kdyby velkých, třeba těch toho mléčného průmyslu a tady toho. Takže doufám, že právě, jako jak vy říkáte, že se to bude posouvat dál a dál a že i to posune to lidstvo někam dál, jako kdyby tady to uvědomění nebo tady ta snaha jako něco změnit a chovat se slušně k těm zvířatům a chovat se slušně i sami k sobě samozřejmě, což spolu souvisí. Vy jste říkala, že jste farmaceut. A mě by ještě zajímalo, jestli nějak teda řešíte ve svém oboru etický hledisko testování třeba lehčit na zvířatech a tak, jako, že se tam tomu člověk asi nějak hodí. Tak tady je dotaz, že když jsem farmaceut, jak řeším etické hledisko testování na zvířatech, já ve svém oboru, aby se na tom člověk jako nějak nepodílel, já zaprvé už teda v tom oboru jako už jsem nepracovala před mateřskou, zabývala jsem se léčebným konopím a potom my vlastně, my se obě dvě věnujeme hodně jako homeopatii a čínské medicíně nějak tak částečně, takže my většinu vlastně teď věcí řešíme homeopaticky, jako v rodině a v okolí, takže my už jako kdyby tolik těch léků jako nějak pro vlastní potřebu jako nepoužíváme a v tom farmaceutickém průmyslu nebo v těch lékárnách jako já třeba už nepracuji, ale
Chtěla říct, jako kdyby tu cestu jsem si zvolila, protože jsem chtěla nějakým způsobem jako pomáhat nebo jako lidem. Zjistila jsem, že to úplně jako není to, že by to úplně jako kdyby ty léky pomáhaly, a proto jsme i vlastně hledali nějaké alternativy, dostali jsme se k té homeopatii a potom následně teda teďka trošku jako kdyby přes to veganství zase trošku i k té výživě, takže jako jsme si vlastně obě dvě hledáme ty cesty trošku jako už teďka někde jinde, i když ta, si myslím, že ta klasická medicína má svoje místo, třeba antibiotika nebo některé věci jako jsou vyloženě důležité nebo dobrý. Nejsme vyloženi jako takhle proti té klasické medicíně. Myslím si, že nejlepší by bylo, kdyby to spolu nějakým způsobem jako spolupracovalo. Ale to už jsme se dostáváme někam jako mimo to veganství. No. Abych to ještě doplnila, jsme jako určitě proti testování na zvířatech. No. Myslím si, že v dnešní době už to není nutné testovat ani léky, ani léčivý prostě prostředky, že jsou jiné možnosti a že takový ten argument, jako co když bude tvoje dítě zdravý, ty bys ho vyměnila za nějakou opičku, tak prostě to není ta otázka. Jo, to prostě k tomu nikdy nedojde, kdyby byl prostě někdo můj blízký nemocný a nemocný můj pes a měla bych si vybrat, koho teda zachráním, tak bych si asi vybrala toho svého blízkého člověka, že jo, ale o tomhle, k tomuhle zatím nedochází a testování na zvířatech není tady o té otázce a je to pro mě zbytečná věc a já s tím teda bojuju taky, protože vlastně v onkologii používáme hodně škaredé věci na léčbu, takže pro mě je to taková jako velká prostě taková otázka, co dál, protože samozřejmě to není prostě úplně něco přirozeného, co bych chtěla třeba těm lidem dávat. No. Ale to mluvila Dada o tom, že vlastně proto jsme se dostali k těm alternativním věcem. Paní se ptá, že máme pejska, jak krmíme pejska. No, tak je otázka. Můj pejsek je taky vegán. Je to samozřejmě, že on si to nevybral, ale on si v podstatě nevybral ani to, že jsem ho předtím krmila granulema masovýma. Prostě není už v tom prostředí svým a zkoušela jsem to, vracela jsem se vlastně nikdy jsem ho nekrmila teda masem jako masem, což si myslím, že pro toho psa by bylo asi nejpřirozenější v dnešní době, prostě to, myslím si, že minimum lidí takhle krmí zvířata jsou takový, ale většina prostě má masový granule, takže když už je granule nějak uměle zpracovaná, tak mně přijde, že když je granule uměle zpracovaná rostlině a tomu psovi to vyhovuje, tak proč ne? A já jsem to na něm teda jako zkoušela, jsem protože na něm je hodně poznat, když má jako nekvalitní stravu, a vracela jsem se zase k masovým granulím, zkoušela jsem jinou značku a tak a teďka vlastně už asi 4 nebo 5 let mám jedny prostě granula vyzkoušený, mému psovi je 12, běhá jak, jo, je živej hodně, takže zdraví mu slouží, takže nevidím v tom problém. No, to jsem teďka chtěla říct právě, ale zjistím to, ale nepamatuju si to. Vegline nebo tak nějak? Nevím, omlouvám se. Ano? Můžu nějaký doporučení, když teda člověk má snahu, teda ono to není lehký úplně ze dne na den si určitě, jo, tak teďka nebudu jíst maso, teďka nebudu jíst mlíko. Já zatím prostě vidím hrozně moc hodin jako příprav jídla a nevím ani jak, případně jako když si vemu jenom snídani, když teda ani ne mlíko a ani ne chleba, jo, něco, tak si nedokážu ani představit, jak teda člověk, který k tomuhle by chtěl mít nějak blízko, ale jako nedokážu si představit ty hodiny a hodiny příprav, jak teda všechny tyhle věci do krabiček si to chystáte a tak dále, takže jsou třeba nějaký jako úvod, jak s tím. Tady začne se ptá, že si nedobí představit, jak kdyby začít s tím veganstvím, nebo že je to jako hodně jako složitá pro ně věc, jako hodiny přípravy, nebo připravovat se na ty, jako kdyby, co vařit, co jíst, jak si to připravit, kde zjistí ty informace asi. My z vlastní zkušenosti jsme prvně přestali s červeným masem, pak asi po 3/4 roce jsme vlastně přestali úplně s masem a my jsme teda vždycky to měli tak, že jsme do toho jaksi skočili. Prostě jsme to nějak nám to prostě cvaklo, že už to nechceme a pak jsme si to až teprve teda zjišťovali.
ale vlastně těch cest je hodně. Buď můžete právě takhle začít omezovat třeba to červené maso nebo míň masa, začít postupně objevovat ty alternativní věci, protože ty zdraví výživy jsou třeba jako plný vlastně věcí, které člověk pak začne objevovat a plný úžasných potravin, třeba jako ořechy, různý ořechový másla, konopný třeba semínko, je úplně super, chutná dobře a je plný taky živin, různých aminokyselin a tak dále. Semínka jsou třeba plný jako semínka nebo klíčené věci, jsou taky plný živin. Takže tam se dá najít plno jako potravin, které jsou takové jako kdyby super potraviny, že fakt vám dodají ty potřebné věci. Záleží asi jak na kom. Někdo prostě uvidí nějaký video a stane se prostě ze dne na den veganem. To máme třeba tak jako někoho v rodině a prostě někdo to dělá postupně třeba jak my. A my jsme vlastně k tomu taky přicházeli postupně, i když vlastně nám to docela dlouho trvalo, než jsme z toho vegetariánství přišli to veganství. A co jsem chtěla říct, takže záleží vlastně na člověku, jak se to chce udělat. Když budete přicházet postupně, tak budete mít čas, nebudete muset mít strach o své zdraví, což si myslím, že třeba té B12, ona je uložena v játrech a ta vám tam zůstane ještě na dlouho jako zásoba. Takže pokud teda máte i teď dostatek, takže tam se nemusíte bát, nemusíte se bát, když přijdete na rostlinnou stravu a měsíc budete jíst špatně, že byste hnedka onemocněli. Samozřejmě jako je to jiný, i to trávení třeba můžete mít ze začátku pocit nějakého, nevím, nadýmání nebo něco takového. Já jsem třeba měla možná ze začátku při přechodu na veganskou stravu jako pocit, že to není dost tučný a jedli jsme hodně ty ořechový másla. Jako třeba já jsem jedla i v těhotenství hodně ořechový máslo, já jsem pocit, že potřebuji jako hodně něco tučného. Ale potom to tělo se nějak adaptuje a už si jako zvykne. A na internetu je plno zdrojů, ty veganské společnosti, třeba Česká veganská společnost, tam má některé brožurky, kde se dá zjistit plno informací. Ten vegan v kondici, tam jsou vyloženě rozepsané potraviny a jejich zdroje, nebo jak se k tomu jako přistoupit. A potom i ten e-book toho Pavla Hudka, o tom jsem se dozvěděla minulý týden, tak ten jsem ještě nečetla, ale ten jako prezentovala, že tam bude mít něco podobného. Vegan Fighters tam mají něco pro sportovce, takže na těch stránkách jsou třeba hezký stránky, mi se líbí, co má soucitně.cz, to jsou ty druhý, tak ty to mají moc pěkně zpracovaný a samozřejmě si myslím, že i jsou třeba na Facebooku skupiny brněnští vegani, různí jiní jako veganské skupiny a určitě vám jako každý rád poradí, kdybyste měla třeba s něčím jako problém a těch informací na internetu hodně, chce si samozřejmě jako umět vybrat. Ale tady ta knížka třeba je dobrá, nebo určitě tam ty zdroje, co my jsme tam jako dali, tak třeba toho vegana v kondici, si myslím, že tam jako ten je, tam je to pěkně jako řečený. A samozřejmě je lepší asi si to zvolit podle sebe. A pokud chcete přicházet postupně, tak klidně postupně. Jako, jsou třeba veganský společenský večery, tady dělá KPZ, kde se dá něco ochutnat. A fakt ta, musím říct, že to vaření je potom pestřejší, je zábavnější, je prostě... Jako mi to začalo znovu bavit, si něco vařit, protože tam je tolik věcí, které můžete objevit a o kterých nevíte. A ty věci jsou tak dobrý a vlastně není vám z nich špatně, když sníte, nemáte výčitky. Prostě i ty sladkosti, to jsou prostě úplně úžasné věci a pochutnáte si. Mě šlo jenom o to, jestli si teda všechno jídlo řešíte jako... Jo, a ty krabičky, jo, musíte si brát svačiny často, ano. Jako v Brně to lepší, ale musíte mít zjištěný, kam jdete, jestli tam budete mít možnost se teda vegansky najíst. Ve většině restaurací my máme zkušenost i na vesnici, že vám udělají jako brambory s grilovanou zeleninou, jako nebo nějakou rýži, jako risotto bez másla třeba. Jo, ale jako samozřejmě, když to jíte už po desáté, jako, tak už to není úplně ono, že byste si šli jako po desáté na další grilovanou zeleninu. Ale jako dá se na tom přežít třeba jeden výlet někde, ale většinou si nosíme svačinu, já proto děcko taky vždycky prostě máme svačinu, no většinou jako, to si na to musí člověk myslet, jako že si to, že se nekoupíte třeba pečivo, jako jo, že musíte mít svůj chleba, který víte, že třeba, nebo někdo to neřeší, my to řešíme, že máme pečivo, kde víme, že nejsou ty složky živočišný, no. Tak já bych jenom ještě doplňala, že když zahrádku, že lidi třeba mít technický věžce, kteří jako to se vás tuky, jako se tuky jedou, které už to udal, ale ještě jako by třeba, když někdo víte, jakoby, že je taky dobrá mana, jestli znáte, jakoby, to je vlastně nákladá plná hodná díla, což je veganský a dá se to taky řešit, jakoby, než si stravat někde, prostě jednou zavadí na droga, na problém, tak ta mana, jak je tak. Nejsem placená jejíma, jo, jako nedělám to teda, dělám to teda, a ještě akorát jsem si chtěla zeptat,
jste se mohli od lékařství dostat k alternativní medicíně, že to mě taky jako nepochopitelný, že někdo se učí ty jako studie a vědecký a takové, prostě mi chyne tomu moc tom, že vlastně a i vlastně ta tradiční čínská medicína vlastně taky věří a je to docela velký problém a nevím, jakože to nedokážu pochopit, jestli to můžu nějak vysvětlit, že pro mě je to skeptika, že fakt jako nepochopitelné to dostatek. Jo, Petra, že? Tak slečna se ptala, zaprvé teda říkala, že ty slimáci se dají odstranit indickým, jak jste to říkala? Aha, indický běžec, jo. Jo, takže indická kafka, ano. Kafka. Kachna, aha, já jsem se kafka. Kachna. Jo. Jo, tak ty žerou slimáky. Indický kachny. A jo, potom ještě, že jak je to taková potravina, ta se jmenuje mana. Já jsem to viděla na internetu, ale ještě jsem si jako to my jsme to neskoušeli, která je jako plnohodnotná potravina a dá se využít jako energetická jako potravina na cesty. Samozřejmě třeba mít taky použít nějaký raw tyčinky nebo nějaký proteinový takovýhle tyčinky, když někde jdeme a potřebujeme mít tu energii jako dá se využít něco takový nějaký takový jako jsou energetický nápoj nebo proteinový koncentráty pro vegany, takže to se taky jako určitě dá jako použít. A pak se slečna ptala, jak jsme se dostali od medicíny a farmacie vlastně k takovým alternativním přístupům, že když se to na škole takhle učíme a vidíme ty studie, jak kdy byl ten moment, tak já si myslím, že my jako obecně se snažíme na ty věci dívat vždycky jako ze dvou stran nebo jako takovým tím selským rozumem a že prostě my jsme se tak té homeopatii dostali dřív, než jsme začali studovat, tím, že jsme se tím léčili a obecně asi naším jako přístupem je i s tím veganstvím, když prostě máme nějakou malou pochybnost nebo nám někdo něco řekne, že je jinak, nebo že by mohlo být jinak, kde jsme se učili celý život, že by mlíko nemuselo se pít kvůli vápníku, že by prostě některé věci nemusely být tak, jak nám bylo jako od malička říkáno, nebo jak nám říkají na té škole, tak my se vždycky snažíme jako prostě na to podívat i z té druhé strany a zjistit si ty informace a vlastně nám na té alternativní medicíně se líbí to, že můžeme těm pacientům jako nabídnout něco jiného, když ta klasická nefunguje, tak člověk, i třeba hodně lékaři, dochází potom k ním, jako u nich nějakému asi vyhoření nebo nějaké prostě, jdete studovat něco a chcete pomoct lidem a najednou zjistíte, že to úplně jako nefunguje, že oni ty léky musí brát jako do konce života a že to vlastně i většina těch léků jako nevyléčí a říkáte si jako tak co teda teď, takže asi tak nějak si myslím. No, ještě bych to doplnila, my jsme vlastně začali studovat homeopatii v podstatě zároveň, když já jsem nastoupila na medicínu, takže my jsme vlastně utvářeli si ten obraz jako rovnou, protože to bylo čtyřletý studium na té homeopatii dálkový, takže o víkendech a my jsme to studovali v podstatě na vysoké škole, takže jsme nedostali takový ten pohled toho, což si myslím, že bylo výborný, protože na medicíně, nevím jak na farmacii a na medicíně, tam prostě hodně jako dojí do hlavy, že prostě alternativní léčba je špatná, takže jsem si vlastně vytvářela ten názor už jako od začátku a vadilo mě vždycky jako na medicíně, i když právě vždycky jsem prostě chtěla dělat jako doktorku, chtěla jsem prostě pomáhat lidem léčit je, tak takový ten odvrat od toho, od té celostního pohledu, takže takový to rozkouskování pacienta prostě na nějaký orgány a budu se zabývat jenom tím a to, že něco jiného je špatně, to mě vlastně netrápí, protože to je jiný obor a tak, takže toto mě vždycky vadilo a homeopatie nám je v tom hrozně blízká, že je vlastně celostní pohled, takže to určitě. A co se týče čínské medicíny, my teda řešili jsme samozřejmě, že hodně se ty bylinky nebo prostě ta fytoterapie se někdy dělají i ty léky, jejich se dělají prostě třeba z živočišných složek, takže, ale to je bohužel v medicíně teda taky, takže my teda se spíš ty bylinky máme, kloníme jako k českým bylinkám, ale ještě jsme to teda úplně nenastudovali tak, aby jsme tím mohli jako léčit.
ale protože proč nějaký čínský byliny používat, když můžeme naše. Ale ještě jsem chtěla říct to, že právě to, s tím bojujeme i právě při klasické medicíně z toho, že hodně léků je vlastně želatinových nějakých tobolkách vlastně že jo, ze zvířat mrtvých a tak, takže to taky jako všecko tady toto víme, řešíme a prostě snažíme se to uchopit nějakým jako stylem dobrým, no, takže spíš nás to odvrací od těch našich prvních oborů, ale zatím tam ještě strváváme, takhle bych to asi řekla. Takže děkujeme a budeme muset končit, takže děkujeme vám moc za pozornost, za vaše dotazy a doufám, že jsme vám odpověděli aspoň trošku k tomu, co jste se ptali. Tak na shledanou.